Pojďme se podívat na 10 nejkrásnějších míst Kapverdu 1. Pláž Santa Maria na ostrově Sal je rájem s jemným bílým pískem a tyrkysovou vodou, ideální pro odpočinek a vodní sporty. 2. Praia de Chaves na ostrově Boa Vista okouzlí nekonečnými písečnými dunami a naprostým klidem. Sopka Pico do Fogo na ostrově Fogo nabízí dramatickou měsíční krajinu a nezapomenutelný výstup na vrchol 104. Zelené údolí Paul na Santo Antão je oázou bujné vegetace, terasovitých políček a úchvatných turistických stezek. Přístavní město Mindelo na São Vicente je kulturním srdcem Kapverd s pulzující hudební scénou a barevnou architekturou. 6. Přírodní bazén Buracona, známý jako Modré oko, na ostrově Sal fascinuje hrou světla pod vodní hladinou. 7. Poušť Viana na Boa Vista je miniaturní Saharou s bílými písečnými dunami vytvořenými větrem. 8. Cidade de Velha na ostrově Santiago, památka UNESCO, je nejstarším osídlením Kapverd s bohatou koloniální historií. Ostrov Maio je skrytým pokladem s nedotčenými, opuštěnými plážemi a klidnou atmosférou pro dokonalý únik. 10. Zátoka Faian de Água na ostrově Brava je malebným útočištěm s přírodními bazény a dramatickými útesy.